Michale, souhlasíte s tím, že ta dnešní nepříjemná ztráta byla po možná nejlepším jarním výkonu? Tak vypadalo to tak. No. Myslím si, že první půle byla jakžtakž vyrovnaná, když jsme tam nějaký závady měli a ve druhé půli tam jsme dominovali, vytvořili jsme si šance, vydržel sám na bránu, dali jsme dvě tyčky, byly tam další závady, ale bohužel no, fotbal se jde na góly a my jsme takovou tu kýženou druhou nedali. V průběhu druhého poločasu jste poslal do hry vlastně všechny ofenzivní hráče, Durosinmi, Vidra, vlastně dostal se do hry i Erik Jirka. Splnili vaše očekávání? No, tak kdybychom vyhráli a jeden z nich dal gól, tak samozřejmě řeknu, že splnili. No. Chtěli jsme ještě víc být nebezpečný v pokutém území soupeře a proto tam všichni šli. No. Výborně jste zareagovali na dobrý úvod Sigmy, převzali jste otěže zápasu. Proč se vám nedaří soupeře takzvaně dorazit? Tak já si myslím, že i s Hradcem ten první zápas, který jsme tady prohráli, tak jsme měli spousty šancí, které jsme nevytvořili, které jsme neproměnili a dneska to samý. No. Na to, co jsme si vytvořili, hlavně ve druhé půli, tak prostě musí ta efektivita být daleko větší. Na rozdíl od podzimu neudržíte čistá konta, dostáváte góly. Jak moc je to náročné na psychiku a mají ty inkasované góly nějakého společného jmenovatele? No tak jestli dostaneme gól nebo nedostaneme gól, tak pro nás není až tak podstatný jako to, jak ten výsledek, ten zápas dopadne. Takže kdybychom dneska dali na 2-1, tak budeme spokojení. Zase byla to ojedinělá šance Olomouce ve druhé půli a prostě ta efektivita byla dneska na jejich straně. V průběhu zápasu měl jste obavy o karetní tresty pro Hejdu a Chorého, nebo vás ten zápas celá pohltil? No to jsem vůbec neřešil. Jo, my jsme dneska do toho vstupovali s tím, že co bude v další zápas, nás nezajímá, chtěli jsme se soustředit jenom na tohle utkání a výsledkově to zvládnout a bohužel, no já si myslím, že jsme nesehráli špatný utkání, ale naopak, že jsme sehráli poměrně dobrý, soupeře jsme zatlačili, měli jsme tam obrovský tlak, hlavně ve druhé půli, ale bohužel, no. Teďka trošku ta smůla se nám trošku lepí na paty. Poznamená ta dnešní remíza nějak přípravu na Slávy a jak to podle vašeho odhadu vypadá s Lukášem Kalavachem? Tak budeme se normálně připravovat jako na každý zápas a Lukáš Kalavach zatím trénuje individuálně. Uvidíme, jak to s ním bude v tomhletom týdnu.